Ústí Václavské štoly bylo po konci těžby zajištěno sestřelením. Proto jsme tuto úvodní část máhali pomocí bagrů a stavili novou ocelovou výstuž. Lubaninu jsme vyváželi na haldu. To je náš kamarád, Přemek Kupník, který se ochotně nabídl k obnově portálu. Krásný roháček tohle. Jsem patinovaný. Jsem objevil někde. Jsem natáhat tohleto. Žádná sranda. A tady jsme už asi 12 metrů od ústí štoly a pracujeme v poměrně stiskných podmínkách. Původní dřevěnou výstuž jsme zdvihali pomocí heverů a postupně ji nahrazovali novou. Co něco? Roxovi podej. Zával nad původní výstuží jsme překonávali takzvaným jehlováním. Hejbe se to, bacha, hejbe se to rozpín. Ten hever je vidět. Ten je tady vleve. Postupně jsme se přiučili havířským dovednostem. Tady využíváme klíny při stavění podélného rámu. Dělám prsty, ty bys nechtěl přijít dneska. Jo, dobrý. Jsem takhle vysoko, tak to totiž mám. Dobrý. No, konec. Tak jdem. Štola Václav podvodňuje značnou část Jílovských dolů a proto jsme museli pracovat ve vodě, což nám rozhodně neulehčovalo práci. Dobrý, kutek. Dobrý. Na Nový rok jsme se prorazili skrz zavalený portál. V tuto chvíli se nacházíme asi 28 metrů od ústí štoly. Tohle je stará dobývka nad úrovní chodby. Materiál ze závalu jsme použili na vyplňování dutin nad výstuží. Ale měli tam být ty třmeny na tom už. Onem. No, už ti říkám, měli být třmeny. A teďka bych jí tam dal možná na doraz. Raz, dva, tři. No, jo, ono už je tady trošku těžiště jinde. To já to dělám profesionálně. Jo. V dalším úseku štoly jsme použili kombinovanou výstuž. To bude kasi celý záběr. A zlatonosný křemen. Tohleto. Jak ten zával asi je dlouhý a kolik toho tady může být? No tohle je druhý dřevák, ten má dílku 28 metrů
My jsme teďka zhruba v 10 metrech do druhého dřeváku, to znamená, že 18 metrů je před náma. A podle průzkumu, co jsme dělali vepředu, to vypadá, že je tady zasypaný za kilometrový úsek. Pak bude zase zřejmě chvíli ta štola průchozí, třeba pár metrů. A taky nás teda bohužel čeká ještě jeden zával. A to bude asi ještě chvíli trvat, než se tam dostaneme. Tamhle vzadu je vidět to momentálně propadlé místo. Účelem našeho projektu je nejenom zprovoznit štolu Václav, ale vybudovat báňský skanzen, který by také zahrnoval oblast dolů Pepř a Bohulibí. Když se bude dařit, mohlo by to trvat asi 3 roky. Snad se nám to podaří.